lidi tam mají koní, no vole, já chodí na ten dobrý furt, vole, já jim s tím kolem mají tam já, vole. To je jediné, které platí, na to všechny patušíma, že? To je ono 7 krát jara a zbývý tým 8 sochoří další dva, vole. Tak. Jarda Sochor, dneska nejlepší hráč týmu Raptors. Tak jak nám zhodnotíš dnešní zápas? Tak, myslím si, že to byl zajímavý zápas. Snažili jsme se oproti tomu minulému zápasu trošku víc dodržovat taktiku, takže jsme hnedka na začátku nedostali ty góly jako v tom předešlém zápase, což bylo dobrý, ale nicméně po nějaké určité době začalo rozhodovat to, že jsme prostě těch gólů dali nakonec míň než ten soupeř. Šance tam byly, bohužel. Dneska ty osobně, co jak bys zhodnotil svůj osobní výkon v dnešním zápase? Přece jenom byl si vybrán jako nejlepší hráč, byl jsi tam vidět docela. Tak to jsou rád, že jsem byl vidět, jednou dokonce i na trestné lavici, pokud se nepletu. I tam byl vidět, to je pravda. Ale zase myslím si, že trošku jsem z toho překvapený, protože přece jenom nebyly tam ty góly, takže jako já sám osobně bych si dneska určitě asi jako nejlepšího hráče nedal. Samozřejmě to, těší mě to každopádně, ale jak říkám, no, za mě chyběly tam ty góly, můžu říct za sebe. Dneska poměrně dlouho vyrovnané utkání a vlastně dokonce to vypadalo, že nevzdáváte zbraně a že ten rozdíl dvou branek, než tam padl ten do prázdné brány, že jste připraveni s tím něco udělat. Co chybělo? Přesně tak. Myslím si, že trošku jsme se o tom bavili, že oproti tomu předešlému zápasu jednička dneska hrála dobře naše. Za nás teda můžu říct, že jsme taky tak nějak stíhali. Trošku ta dvojka možná rozhodla víc, takže celkově bych řekl, že rozhodlo, že ti červení měli víc vyrovnaný tým jako na všech pozicích. Dneska skvělá divácká kulisa, padl divácký rekord, 39 diváků, jestli si dobře vzpomínám. Tak jak to bylo cítit na tom ledě? Myslím si, že to bylo parádní. Bylo by to super, kdyby to bylo na každém zápase, to samozřejmě nejde. Ale jak my, tak doufám, že i diváci si to dobře užili, takže bylo to krásný, musím říct, že to byl krásný zážitek. Tak to, co bude na každém zápase, to je každopádně na vás, kteří tam zvete ty své drahé polovičky a rodinné příslušníky, že jo? Každopádně já ti děkuju za rozhovor. Gratuluju ke druhému místu, nevím, jestli jsi teďka momentálně šťastný, nebo spíš převažuje to zklamání z toho, že to za to bylo místo. Nechci mluvit samozřejmě za ostatní, ale myslím si, že jak já, tak celkově to vnímáme určitě jako velký úspěch. Musím říct, že jsme na sebe hrdí a teď myslím si, že už po tom zápase začalo převažovat hnedka spíš ta hrdost a to, že jsme dokázali z pátého místa dostat se na druhý, takže není důvod nějakým způsobem svěšovat hlavu a být smutný. Gratulujeme samozřejmě soupeřům, gratuluju Black Wolves k získání titulu. Tak jo, díky za rozhovor, hodně štěstí do další sezóny a užij si léto. Díky moc, zdravím všechny. Martin Ročák, dneska nejlepší hráč týmu Black Hawks. Tady nám zhodnotíš dnešní zápas. Tak, asi jednoduše a rychle. Jinak slovy úplně paráda, super. Prostě nádherný utkání, kluci se rovali protější. Ke konci už to psychicky neunášeli, samozřejmě to už tak jako by k tomu patří, ale bylo to super. Byly tam i teda sice nějaké zranění, které byly takový zbytečný, ale čau. Ale si myslím, že jinak jako super zápas, super. Kluci předvedli taky super hru, bylo to hodně vyrovnaný, hned ta první třetina. Tam to bylo takový, že jsme jimi začali být trošku nervózní, že na ní nepadne gól, no a pak jsme se rozstřídali a navázali jsme na to, co jsme předvedli v semifinále. A v prvním zápase, to je samozřejmě finále. Předpokládám, že teďka převažuje euforie. Každopádně, když bys měl zhodnotit ten první a druhý finálový zápas, z našeho pohledu to vypadalo, že dneska jsou ty síly vyrovnané, že dneska až do konce vlastně je o co hrát, na rozdíl od minulého zápasu. Minulý zápas, tam si myslím, že je úplně rozsekali ty první dva rychlé góly, které dostali. A pak tak nějak vypustili, nebo aspoň teda samozřejmě bylo to z našeho pohledu, z jejich pohledu to může být přesně opak. Dneska si myslím, že do toho nastoupili s mnohem větší silou, mnohem větší razancí a samozřejmě chtěli to urvat, no. Chtěli vyrovnat, dostat se do situace 1-1 a zítra to proměnit ve svoji výhru. No. Bohužel se jim to nepovedlo a pohodík pro nás. Co ty osobně v dnešním zápase? Minule jsme na rozhovoru řešili, že si dal dva góly, byl si blízko hat-triku, dneska úplně stejná situace. Možná tady to tvoje neštěstí na hat-triky je nakonec přetěžené do toho štěstí pro ten tým, je to tak? Tak já doufám, že to byla nějakým způsobem podpora pro tým.
I když samozřejmě kluci tam tahali mnohem víc, samozřejmě jednička, dvojka, byli strašně šikovní, byli jako super. Hráli tam krásné nahrávky, měli, a naopak si myslím, že možná měli smůlu, měli tam spoustu pěkných střel. To, že to tam zrovna padlo, já si myslím, že to je super štěstí a to, že prostě asi to zapálení, no, že zrovna, že to je prostě playoff, že mu něco jde a že to není jenom takový běžný zápas, což my umíme úplně perfektně předvést, že prostě přijdeme z práce rovnou sem a jenom, že si jdem zabruslit a vypadá to jak na nějakým kluzáku, jenom, že bychom tak jako přišli na hobby, ale tak teďka do toho playoff jsme dali určitě srdce, no, takže bylo to super. Ty jsi nakonec ke konci sezóny probojoval to místo až do vyšší fajn, dneska jsi hrál většinu času v které léně? Dneska jsem byl ve trojce, minule jsem byl právě ve dvojce, že jsem se tam nějak dostal. Vlastně v té dvojce jsem dal ty dva góly a bál jsem dostal ten, nebo dosáhl na ten hat-trick. Dneska jsem byl ve trojce a dokonce dneska jsem nastoupil díky tomu, že aby se tak prostřídali nějak vícka, co jsme, jakoby, že nás bylo přihlášené celkem hodně, tak dokonce dneska jsem nastupoval jako 16. hráč. Takže dneska úplně těžký propad, ale dokázal jsem, že si myslím, že do té základní skupiny nebo do té základní lajny určitě patřím. Už jenom díky tomu štěstí, asi ne kvůli umu, ale jenom díky tomu štěstí. Tak ten tam každopádně je, že jo? Nedá se dát dvakrát dva góly zápase jenom tak z ničeho. Tak je to určitě i o štěstí, samozřejmě těch střel vždycky tam máme spoustu. Dokážeme nastřílet desítky střel a z toho nám tam padl jeden gól a to, co se vlastně předvádělo celou sezonu, my jsme na to měli smůlu, takže asi smůla se unavila i na blbce sedla. Jak si říká. Co pro tebe teď bude následovat? Máš před sebou celé léto, než začne ta další sezóna na podzim? To zítra hrám ostát na šestou na stavbu, kde teďka momentálně teču ze strašně teču s termínem, kterou jsem už měl předat před dvouma dnama, takže jsem z toho takový celkem nervózní a dneska teda tady tohle je naprostý úplně super rozptýlení z těch infarktových stavů, který prožívám normálně přes den. A vzhledem tomu, že se nestíhám, že té práce je hodně, no tak mít z toho, abych se potom odjel na dovolenou, tak zůstávám tady, celá rodina jede a já budu makat dál a takhle to budu mít až do listopadu. Ty konec konců dovolenou nepotřebuješ, my jsme si všimli, ale že jsi patřil mezi nejopálenější hráče, takže ty to doháníš nějakým solárkem bez tak? Ne, na solárku nechodím, já vlastně pravidelně každý ráno stanu, jedu na Maltu a večer se vracím, takže si tak jako, dalo by se říct, užívám ten život. Tak jo, díky za rozhovor. Taky děkuju. Užijte si oslavy vašeho prvního místa. Tak děkujeme moc, díky a ještě jednou. Radek Husák a Petr Koleškář, trenéři dnešních dvou týmu Raptors a zastupující trenér Black Hawks. Tak pánové, jak nám zhodnotíte dnešní zápas? Začneme u dnešních držitelů stříbrné medaile. Tak já v první řadě bych chtěl pogratulovat soupeři k výbornému výkonu. Děkuju. A tomu, že prostě vyhráli zaslouženě, plnili si ty své pokyny, to, co měli dělat, šli do střelby, hráli jednoduše. Jak říká? Můj tým si myslím, že nemá proč jako brečet, ale... A stejně brečí. Protože ty zkušenosti nám chyběly taky. To a mě trenerské. To bylo všichni. Jak říkáš? Kapitánské. Takže já týmu děkuju, že bojovali jsme o ten první flag, tento rok nevyšlo, ale plno chyb jsme tam udělali, což se odvíjelo od toho, že jsme nevyhráli. Teď to spadlo jako celý obdobě. Není to spíš tak, že to, že jste nevyhráli, se odvíjelo od toho, že jste tam udělali plno chyb? Samozřejmě chyby byly a kdo udělá víc chyb, tak tím pádem prohrává. A bohužel pan Šíma tuhle kategorii prostě nezvládl, no tady to finále nezvládl, moc kecal, málo hrál. To je hodno o přícedovití. Tak Petře, jak zhodnotíš ty výkon dnešního celku, který ti připadl? Mně se do třetice povedlo v téhle sezóně play-off porazit Raptory, v tom už jsem nedoufal. Dvakrát jsme s ním prohráli z Red Wheels, takže jsem dneska trošičku jako šel s mírnými obavami do toho zápasu. Ale podařilo se mu to. Ale musím říct, že ten tým byl vyloženě rozjetý a když jsem byl na třídešce nějak v základní části, tak to bylo úplně jiný kafe najednou teďka. Prostě to tam šlapalo, bojovali, makali, nepustili soupeře do přečíslení, kovy v bráně fantastický a to, co tam předvedl Martin Ročák, hlavně při tom gólu 2-2, na gólu na 2-1, tak to bylo něco neskutečného, jak se tam počkal a foukl to tam Patrikovi nad beton. To prostě, to byl pro mě jakoby moment celého playoff. Radku,
Vy nakonec teda po tom, co jste skončili v základní části na předposledním místě, tak se dokráčili až... Na před... pátý místě myslíš, jakože... Ano. Musíme tomu říkat až kvalitě. Na pátý místě, tak jste nakonec dokráčili až k tomu finálovému zápasu, který, když jste druhý nepovedl, tak bohužel jste si přinesli stříbrné medaile. To tak bývá, když skončí druhý. Co bylo špatně v tom play-off? Málo zkušeností a kluci prostě chtěli, ale nedokázali navázat vlastně na tu soupeřovou hru a nedokázali prostě přečísli jít do útoku, dávat góly hlavně. Dali jsme dohromady 3 góly. Ahoj Tondo, dokázali jste to. Prostě špatný. Dokázali jste to. Petře, ty jsi říkal, že když srovnáš střídačku Blackhawks v sezóně a teďka, takže to nebyla Dudy. Můžeš uvést nějaké konkrétní rozdíly? No, musím říct, že jsem mnohem víc pozbuzovali, sice občas byli záporní na té střídačce, tak jsem je hnedka zebal, seřval. A jakože bylo vidět mnohem větší odhodlání a touha plnit jakoby ty pokyny, jo? Samozřejmě bylo tam spousta chyb, ale poučili se, neopakovali se tam ty chyby v tom zápase, to bylo strašně důležitý, že ten, když jsem daným hráči něco vytkl, tak to byl schopen hnedka zapracovat do té hry a bylo to tam znát. Radku, vy dneska velmi vyrovnané utkání, až dokonce v podstatě bylo o co hrát. Nepřemýšleli jste z powerplay, že byste začali už dřív? Co se stalo? Problém byl v tom, že Zodňa dostal 5 plus hoka, tím pádem se to všechno jako posunulo a bylo to takové blbé. Viděl jsem, že na první lineu nemůžu dát Patrika bez brány, protože první linea byla hodně dobrá. Můj první útok to nedokázal prostě nějak vyhrát tými souboje, co se nám dařilo třeba proti raketám. Takže jsem přemýšlel, s Patrikem jsme byli domluveni, ale prostě to nešlo. A až jsme odvolali gól, ale jsme se nedostali gól. Za mě bylo dneska ještě klíčový, že Kvatošovi vyschl střelecký prach, aby trefil Kovýho nebo vedle. Takže to dneska bylo jedno z rozhodujících faktorů. Možná rozhodující faktor z celého playoff? Playoff, protože v úterý mu to taky nešlo. Asi to prodal. Byl rád, že se dostal do finále a byl s týmu spokojený, akorát prostě v finále byli všichni, že moc chtěli. Tak jo, za mě to asi všechno, nevím, jestli ještě ostatní reportéři dnešního utkání mají nějaké... Co fakt pro Kešova ukazuje něco škaredýho? Co fakt to Zenda Jirovský, ten naopak měl hodně suchý prach. V průběhu sezóny. No, spíš ke konci teď v playoff, myslím. Zenda Jirovský je pan nahrávač poslední dobou, ale odehrál to pro tým, si myslím, že prostě bylo znát, že to odehrál pro tým. Ten první gol dneska, ale co dál, to byla chyba Patrika Doného, který se lekl té jeho raketové rychlosti. Tam jsme říkali na cítě, že to bylo napísknutí zákazu přelíždění, protože tam proletěl nevím okolo Chvátoša nebo okolo koho neskutečného rychlosti. A Paťa se toho lekl, i když ten puk jednoznačně měl mít na rozehrávku, zacouval a nebyl schopen se ani připravit na ten záprav, na ten blafák a byl to tam. A nás nepoložil ten gol na 1-1 a to bylo klíčový, že jsme znova odešli do vedení a pak už to byla lampáda s třema zraněnýma hráčem a to dohrávat. Teď mi tady napovídá kolega, pánové, jak vidíte svou budoucnost pro příští sezónu? Já už jsem se k tomu vyjadřoval, takže pořád platí to, že začalo vyjednávání o tom, jakým způsobem bude vypadat příští sezóna, jestli dostanu trenérskou smlouvu, takže tímto zdravím CEO a uvidíme, co bude dál, protože ta jednička tady je, i když patří Tondovi, ale dneska jsem tady byl. Já jsem zatím nabídku na novou sezonu nedostal, takže čekám, jestli se někdo ozve, uvidíme, jak se to všechno vyvine, čekáme na vedení soutěže, teďka skončila tam sezona, kde všichni oslavou, poplácají se, že to zvládli ve vedení Modern Hockey, tím je zdravíme a až budou něco vidět, tak určitě po dovolenou, mezi dovolenou nám třeba dají vědět a uvidíme, co nás čeká v září, takže tím zdravím vedení Modern Hockey. Jinak taková perlička ze šatny, Jarda Smažil má rodinu oslavu o víkendu a hnedka sebou bere pohár, aby ho trošku zaběhl. Takže... No, odcházel s ním ale Martin Ročák s tím pohárem. Martin Ročák šel jenom po rozhovoru se kouřit s pohárem. On se ještě vrátí a ještě musí zaplatit. Přispět tam, ale to musí. Tak já myslím, že už přetékáme do basketbalu. Myslím, že nám musí přispět, ale... Když si řekl první paní, když to půjde. Jirko, ahoj! Mám nejkam.
Děkuju. Děkujeme za rozhovor a tady tímto závěrem zdravíme střihače Jirku Jona. Ahoj. Hezký den.